Počkej, ještě ovladač. Dobrý. Došáhne to, ty vole, došáhne. Došáhne, kamaráde. Došáhne, ale ty musíš. Počkej. Jo. Práce. Kam? Montér. Tak. Ovladač. No, dobrý. A teď ještě přehoď. Přehoď ještě za tady tenhle. No. Nech, jenom tenhle nápoj. Nevím. Jo. Aby viděli jakože. Když dáte pod to ještě jemo? Já to vyberu, jo? To nebude točit, ne? Kaput.